tomto videu bychom vám rádi ukázali, díky čemuž jsme dokázali zpracovat naše předchozí video na filmové kvalitě. Video jsme stříhali v programu DaVinci Resolve, na kterém používáme plugin od společnosti Dehancer. V tomto programu je možné převést barvy do nejrůznějších profilů. Dehancer jich aktuálně nabízí 63. My jsme využili převedení barev našich videí do CineOn Film Logo. Dehancer ale nabízí také například filmové zrno, halaci, vinětu a nebo také převedení barev do profilu Kodak 2383 a Fujifilm 3513. Zde můžete vidět, jaké záběry jsme dokázali vytvořit pomocí pluginu od Dehancer. Tento plugin mohu doporučit i začátečníkům, jelikož s ním jde poměrně jednoduše pracovat na jakémkoliv operačním systému, včetně iOS. Pokud byste chtěli dosáhnout opravdu filmových výsledků, doporučuji si tento plugin od Dehancer zakoupit. Po zadání slevového kódu v popisku na něj od nás dostanete 10% slevu.